Nejméně 15 iránských raket zasáhlo tuto leteckou základnu v jižním Izraeli. Základna je podle těchto zpráv vážně poškozena a nemůže se používat. Podle informací získaných Íránem bylo na letecké základně rovněž zabito 44 příslušníků Mossadu. Izraelská cenzura omezila zveřejňování fotografií a vydávání videozáznamů až do získání povolení od izraelské vlády. A ten povídá, zaútočili na leteckou základnu s použitím nejméně 7 svých nových hypersonických raket. V Nevatimě se nachází stíhačky F-35, které zaútočily na íránský konzulát v Damašku. Ani... No, to je to letiště, ze kterého oni startovali. Tak. Proto letiště v Negevské poušti patří mezi ty, řekněme, strategické. A, dodává, ani jedna z iránských raket nebyla zachycena z těch letěch, který šli na to letiště. Izrael se ukázal proti těmito hypersonickým střelám bezbraný. Jo, tohle to teda... Petře, já vím, já jsem ten článek četl taky, nicméně to jsou věci z jednoho zdroje, jo? Jo, jasně, já neříkám, dokud nebudeme mít buď ověřené obrazové nějaké zpravodajství, prostě potvrzený to, jak se říká, objektivní kontrolou, tak nevíme, k nějakým poškozením došlo. Nakolik je to poškození velký, to uvidíme, když se začne to letiště znova používat, ale oni, každé letiště má svůj letištní prapor a ty okamžitě začaly ty, řekněme, díry zahrabávat, aby se dalo to letiště znova používat. Otázka je, kolik bylo poškozený techniky, ale to teď nezjistíme. To budeme vědět možná za měsíc, za půl roku, za rok. Jo? Mě na tom jako překvapuje to, že mají... Mě na to překvapuje to, že mají teda také hypersonické zbraně. No, otázka, co je hypersonická zbraň, jo? Protože když to vemeš podle teorie, tak je to všechno, co je rychlejší než zvuk. Jo? To je nadzvukový. No. Teď někdo to počítá od pětinásobku rychlosti zvuku, někdo tam má jinou hranici. Nicméně, ano, Irán má k dispozici nějaké zbraně, které nejsou zrovna obvyklé ve výzbroji armád NATO. Oni už totiž tyhle ty zbraně mají i Korejci, když už o tom bavíme. Takže to je takový ten, řekněme, hlavní důvod k tomu, aby se Spojené státy vrátily od politiky pravidel k politice mezinárodního práva. To je takový, tak bych dost zvláštní argument tohle. Ale otázka je, kolik toho je, jakou to má ráži, kolik toho dokáže zničit. Ale je pravda, že všichni měli klasické hlavice, takže... A teď se podívejte na... Co to bylo? Ne, tady mi skočilo jenom to, já jsem tady koukám, jestli k tomu máme nějaký video nebo něco, ale tady není... A zatím jsem ani já nic takového neviděl, nic jsem tento. Jako, jo, Hindustan Times, prostě indický noviny, k tomu přinesli ty obrázky. Jo, ale je to všechno takový, jakože jak letějí prostě světýlka a někam to spadne, jenomže to prostě není jakoby záběr. Letící, blikající světýlka, jasně, to no, to prostě, to je nebe. Já jsem právě, jestli tam náhodou nebude něco zajímavého, není. Tak. Není. Nicméně, pojďme k tomu, co je podstatné. Ano. Jo? A to je to, že zatím všichni do toho hážou písek a snaží se to maximálně brzdit, což je i pro nás dobře. A Amerika v podstatě díky tomu, co se děje ve světě, jak to praská, tak je vlastně nucená začít brát své, řekněme, konkurenty vážně. Protože ty si říkal, Dugin to byl, jo? Ten velký ruský filozof. To krásně spočítal, my jsme to s Petrem si to připravili těsně předtím, než začalo vysílání.
A Americe v podstatě hrozí pět velkých konfliktů. Už jsme se o tom bavili, že Amerika je schopná vést jeden velký konflikt. Jeden, tečka, jeden. Ale ono jich hrozí pět. Jo? Jeden je ten na Ukrajině, kde v podstatě přímo vyčerpává nebo ubližuje ruskému impériu tím, že Ukrajinu, která byla součástí ruského impéria, otočil proti Rusku. Takže je to taková, řekněme, občanská válka. Takže to je to, co se mu povedlo. Nicméně další konflikt, který tady má, je ten, který teďkon zahořel, to je ten Irán a Izrael. A pokud nebude mít Izrael, tak nebude mít kontrolu nad Blížním východem. A když nebude mít kontrolu nad Blízkým východem, tak nebude mít kontrolu nad ropou a plynem. Takže přestože sami Spojené státy těží plyn i ropu, tak potřebují kontrolovat především ten Blízký východ, protože tam ty naleziště jsou největší a tím ovládá obchod s touhletou surovinou. Tam se točí největší peníze. No jo, ale tím, že slábne Amerika, tak začaly vyskakovat další plamínky, které byly dlouhodobě dušeny. Jednak ve Francii, teda ve Francii, v Africe se končí koloniální nadvláda Francie. Vezmeme si Niger, o tom jsme se bavili taky, odkud Francouzi v podstatě byli vyhnáni a Američanům bylo doporučeno, aby svoji základnu zrušili, aby se z ní odstěhovali. A s velkou pravděpodobností Niger tuto základnu nabídne Rusku, protože Rusko svojí přítomností utlumilo boj s džihadisty, kteří tam normální místní obyvatelstvo terorizovali strašně dlouhou dobu. Konec konců my jsme tam měli svoje vojáky, kteří nic nedokázali. A pak přišlo pár kuchařů od Prigožina a najednou je tam klid. Jo? Takže Afrika si je toho vědoma a moc Francie stojí na pořád na ekonomice těch jejich francouzských afrických kolonií. Ať to už je zlato, uran a další komodity. No a ty to budou muset nakupovat za světové ceny. To znamená, to je v podstatě rána do ekonomiky Francie jako hrom. A teď, když si sami zavřeli kohouty z Ruska, tak v podstatě Evropa jde ke dnu velmi rychlou rychlostí. Takže když zase uslyšíte v televizi toho pána, který o sobě tvrdí, že je nejlepší premiér všech dob, tak tu televizi radši vypněte, protože větší lež už jsem neslyšel. A ta pátá, jo, to už to máme. Jo, Čína, Tajvan, to všichni taky víme, že to je konflikt, ke kterému se schyluje a který stojí velké úsilí Spojené státy. Zatím tam spojenou zbraně, ale i to něco stojí. Takže máme Čínu, Tajvan, Irán, Izrael, Ukrajina, Rusko, Niger ve Francii a pátá je Venezuela versus Britská Guajana. Britská Guajana je to britská kolonie v Jižní Americe, která tam vznikla právě proto, že v těch pobřežních šelfech jsou obrovské zásoby ropy. A Venezuela si tam šáhla. Ne na celou Guajanu, vzala si jenom jeden okres, ale tím, že už moc západu slábne, tak se tyhle ty uměle vytvořené státy začínají rozpadat. Takže to je další konflikt. No a doporučuji si přečíst dnešní analýzu Michala Svatoše, kde je vyčísleno na miliony dolarů, co vlastně stálo Spojené státy, Velkou Británii a Francii zlikvidovat ten iránský útok.
pohledu peněz je to jednoznačné vítězství Iránu, bez ohledu na to, jestli nějaká doletěla nebo nedoletěla, a ona doletěla, tak je to obrovské finanční vítězství, protože za ten jeden noční útok Američani ztratili ve zbraních víc, než kolik od začátku ukrajinského konfliktu nadspali na Ukrajinu. Ta jedna noc je vyšla dráž.